Máte někdo zájem? Pojďte. Pódium je teď jenom vaše. Tak to, tak ještě. Vesla. Otázím. Pojďte. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, prosím vás, kolik z toho má ta Česká spořitelna z těch eskaret. Mně to není jasný, kde jsem to neslyšel. Děkuju. Kdo to tady? Vy jste to, myslím, říkal, jaký má zisk z těch eskaret ta společná Česká spořitelna? A máte nějaký konkrétní čísla? To nemám, bohužel jsem obyčejnej hajnej z lesa, tak se k tomu nedostanu. Ale jenom logicky, když si řekneme, jo, oni dostanou balík peněz. Každý ten důchod se vyplácí jiný den. Tak jestliže prvního dostanou takovýhle balík peněz, do posledního mají k dispozici peníze, které můžou několikrát otočit. A to se to pak podniká, že jo? Haha. Já děkuju panu Hajnému. Pan Herl? Milí občané, teď jsem tady sám za sebe, za čtvrtý odboj, protože jsem jeho zakladatelem. A chtěl bych se s vámi rozloučit, protože vy tady řešíte jednotlivé problémy. My jsme vám tady dali návrh, jak to řešit všechno najednou. To znamená převzít moc a vládu do rukou občanů. A čtvrtý odboj se s vámi dneska loučí naším heslem. Ať žijí politické strany, ale za svý a církev to samý a již nikdy jinak. A ještě vám dám vzkaz z minulosti. Svatý Augustin před 1580 lety prohlásil: stát bez spravedlnosti není státem, ale bandou lupičů. Naschledanou. Tak prosím, další dotaz? Je nějaký? Nevidím? Vidím. Pan Kreitl. Já nemám dotaz, ale mám informaci. Víte dobře, pamatujete určitě, kdo by nepamatoval na tu nedávnou antiperlovou, na ten nedávný antiperlový atentát na pana prezidenta. Nastave. Tak samozřejmě ten postup ochranky se vyšetřoval a z vyšetřování vyplynulo jednoznačně. Ochranka hlídala pana prezidenta velice svědomitě a poctivě a pečlivě a za celou dobu, co byl pan prezident v Krastavě, nic neukradl. Prosím. Já bych k tomu něco dodala. Byla jsem na Hradě ve Španělském sálu na jazzovém koncertě. Na každém koncertě se pan prezident, jako všude, co se děje, musí zviditelnit. A on tam, jak jsem přišla, tak jsem si připadala jako zločinec, protože bylo otevřeno hodinu předem a davy lidí, kteří tam byli, byl plný sál, tak museli procházet kontrolou. Tašky zvlášť, kapsy zvlášť, celou tou kontrolou, aby panu prezidentovi se náhodou něco nestalo. A on tam řekl 10 slov, zviditelnil se a byl krásný koncert, který on vlastně pokazil. Ale aby to napravil, tak na závěr dal číše vína, chlebičky a já nevím co všechno, jednohubky, aby lidé zapomněli na to, že byli takhle diskriminováni. Já jsem si připravila jako zločinec a tvrdila jsem, že už nikdy na jazzový koncert, kde bude pan prezident, nepůjdu, ale on už půjde pryč, takže už to nehrozí a už budu moct zase chodit na koncerty. To je jenom tak dodatek, jak pan prezident se o sebe strašně bojí. Děkujeme za příspěvek. Má ještě někdo dotaz, prosím vás? Prosím. Kdyby nám chtěl zeptat se na paní Procházku i na církevní restituce, jestli papež byl členem Hitlerjugend. Ano!
Chránil je. Tak já myslím, že byl, že to všichni víme. Jinak bych chtěla upozornit, že v úterý má naše sněmovna na programu znovu jednat o církevních restitucích. Takže prosím vás, podívejte se, ověřte si to ještě na internetu a přijďme se tam podívat na tu galerii. Tam nás taky vždycky prohledávají, jako tady paní ve Španělském sále, takže na to buďte připraveni. Mě minule dokonce fyzicky prohlíželi a nenechali mi ani notýsek. Ani vodu. Že prý bych někoho, ani vodu, samozřejmě. Že bych někoho mohla zabít tím notýskem. Což je pravda, že slovem se dá hodně poškodit a hodně zachránit. Takže je důležité, aby tam přišli novináři a aby o tom pak psali. Já se domnívám, že sněmovna, pokud bude jednat ještě o církevních restitucích, tak porušuje vlastní pravidla hry, protože když Senát ten zákon zamítl a ona ho během první následující schůze o něm nehlasovala, tak vlastně to zamítnutí schválila. Protože podle jednacího řádu zamítnutý zákon, vrácený ze Senátu, musí o něm být hlasováno na první nadcházející schůzi, nejbližší. A na té nejbližší schůzi to odložili. Takže vlastně ten zákon už není. To je jako kdybychom my dostali účtenku a místo zaplacení bychom ji odložili. Tak my bychom za to byli velmi popotahováni, nebo kdyby občan jel na černo tramvají, tak by dostal pokutu. Mohlo by to skončit až exekucí. A tato sněmovna, když jede na černo, když neplní vlastní pravidla a nejedná podle zákona, tak se jí nic nestane. Čili jde o to, aby lidé, kteří mají rozhodovací pravomoce, měli i odpovědnost, tak jako my všichni. Ano. Díky. Pan Vůček. Protože s Lenkou ty církevní restituce bojujeme, tak bych vás opravdu chtěl požádat, kdo jste tady odsaď a máte možnost tam jít, abyste tam byli, protože oni, pak ty poslanci jsou takový vyukaný, jo? Když tam vidí hodně lidu, tak je to dobrý. A když už jsem sem vlez, tak bych vám ještě řekl, co možná nevíte, protože to tu nezaznělo a já jsem se obracel na ředitele Národní galerie, aby mi to dal písemně a bohužel mi neodpověděl. Církev si nárokuje obrazy v hodnotě 400 milionů. To nikdy nezaznělo a Národní galerie tyto obrazy nechce dát a požaduje, aby je stát koupil. Tak to by bylo, kdyby to prošlo, tak to by bylo další 400 milionů. Jak k ním přišla, k těm obrazům? Tím, že se byli popravení páni český, tak z jejich sídel, který církev sebrala, který dostala vlastně, řekla si o ně, dá se to najít v těch pramenech na internetu. A když se někdo nelíbil, tak se upálil a ten jeho majetek se taky vzal. Církev na ně podle mýho názoru nemá nárok. Je to majetek lidu této země, je to v Národní galerii, protože se to jmenuje Národní galerie, tak tam mají zůstat. Děkuji, prosím vás, malinko nás tlačí čas. Já bych vás poprosil skutečně o dotazy na jednotlivé hosty, kteří tady vystoupili. Ještě malá poznámka k tomu Vaškovi Klausu, jak se teda vyžaduje ty osobní prohlídky. Tak on sám se jim nepodrobuje, že? Jestli jste to zaregistrovali, tak si odmítá podrobit prohlídkám na letišti a dokonce se nedostal ani na nějaké sympózium.
na nějaké univerzitě, myslím v Austrálii to bylo nebo kde, tak prostě neprošel, no, takže je to celkem úsměvé od něj, no. Ano. Tak prosím, ještě nějaký dotaz? Nevidím, takže pokud ne, chtěl bych vám poděkovat za dnešní účast, nebyla velká, nicméně si myslím, že tady nejsme zdaleka naposledy, protože ta práce, která nás čeká, abychom dokončili revoluci z roku 89, té práce ještě bude hodně. A při této příležitosti vás chci pozvat na 17. listopadu, kdy se bude konat několik akcí po České republice. Jedna z nich bude tady, jedna z nich v Brně a jedna v Ostravě. A určitě i na dalších místech najdete ve vašem okolí. Takže prosím, vytrvejme až do doby, než svět bude patřit opět na... Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nepřed, až míru vám. Pravda je s námi, tak se dočkáte, že se nakonec my budem nejlíp mát. Je patří nám pro všechny dosti mít, tak jen za to si a plivnou do zaní. Svět patří nám, a kdo je optimista, bez řečí půjde s námi bez zaní. Svůj život utrácí, kdo se bojí snad, jít s námi za práci, za mír bojovat, protože svět patří nám, pro všechny dosti mít, tak jen za to si a plivnou do zaní.